Webové stránky už nějakou dobu dělám a brzy se má nabídka rozroste také o tvorbu e-shopů. Dalším velkým cílem pro rok 2024 je se pořádně opřít a zaměřit na sociální sítě. Pojďme si tedy představit některé novinky, které jsem si pro rok 2024 nachystal. Série číslo 1 s názvem Běžné chyby na webových stránkách. Bude se jednat o sérii krátkých videí pro Facebook, Instagram, YouTube a TikTok. V této sérii se budu snažit ukázat na běžné a často opakované chyby, které na webových stránkách potkávám. Série číslo 2 s názvem Web na míru. V této sérii budeme rozebírat výhody webových stránek pro jednotlivé obory. Budeme postupně rozebírat výhody, které webové stránky mohou přinést pro autoservis, pojišťovací makléře nebo pizzerii. A samozřejmě zabrousíme do mnoha dalších oborů. To jsou pouze dvě z mnoha věcí, které jsem si pro rok 2024 nachystal. Další série a novinky budou postupně odkrývány. A co vy? Líbí se vám podobný typ obsahu? Co byste pro příště změnili? Dejte mi vědět do komentářů.